Milo, proč vlastně vzdálená správa? Je to vlastně jakoby nejrychlejší pomoc našim zákazníkům. Tomu rozumím, ale komu teda poskytujeme pomoc? Vlastně úplně všem. Učitelům, školám, firmám, muzeím, vlastně komukoliv, kde je připojený na internetu. Komukoliv, opravdu komukoliv? Ano, ano, v dnešní době už ano. Takže ti volají paní učitelky? Ano, ano, paní učitelky, ředitelé, IT správci. Dobře, dneska jsme ve spojení s, řekněme, s technickými autoritama škol. Jakým způsobem taková věc provádí? Určitě mají nějaký povědomí o tom, že existují nástroje pro vzdálenou správu, takže mohli bys nějak popsat samotný postup? Tak většinou to začíná tím, že se k nám paní učitelka nebo dotyčný zákazník dovolá. My se s ním pobavíme po telefonu, co má za závadu. Zkusíme ho odnavigovat a zkusíme tu závadu vyřešit po telefonu. Když to není možné, je možné se k němu připojit vzdáleně přes vzdálenou plochu. No, to zní hrozně jednoduše. A jak to technicky funguje, připojení přes vzdálenou plochu? Je to jednoduché. Dneska už máme těch programů několik. Jednak máme program Rychlý pomocník pro Windows. Je to takový jednodušší programek pro lidi, kteří neumí s tím počítačem tolik. A potom máme program TeamViewer, který je lepší pro například správu jazykových učeben Robotel. A více možností. Dobře, takže my se připojíme ke klientovi do počítače. A co teď? Vlastně, jako představ si to tak, jako kdybych tam seděl přímo v té učebně. Vidím, co paní učitelka dělá, jestli to dělá správně. Můžu zkusit zjistit, jestli to je závada hardwareová, nebo třeba jenom softwareová. A dál? No, můžeme projít celý problém krok po kroku. To znamená, můžeme se podívat, jestli je zařízení správně zapojené, případně jestli má dobře nastavený software. Výborně, to mě zajímá, když má problém s nastavením, my můžeme udělat nastavení vzdáleně. Ano, ano. Můžeme buď doinstalovat ovladače, podívat se třeba, jestli funguje správně řídící jednotka u interaktivní tabule. Můžeme zkusit, když se jedná o videokonferenční systém, to znamená třeba Teams nebo Meet, tak můžeme projít jednotlivé nastavení různých komponent. A když to nepomůže? Vzdálená správa selže? I to se občas stane. Když toto nastane, tak se zákazníkem vyplníme servisní zakázku a na místo potom posíláme našeho technika. My jsme si dneska tady povídali částečně už o hybridním vzdělávání. Předvedli jsme tady sadu pro hybridní vzdělávání, pro vzdálený způsob výuky. Umíme pomoct i při takovémhle typu problému, že klient má problém zprovoznit samotné zapojení techniky nebo tu událost v některém z těch softwarů, který používá? Určitě ano. Jsem schopen třeba se přes Teams nebo přes jakýkoliv videokonferenční program připojit přímo do hovoru a zkusit se podívat, jestli je správně nastavený mikrofon, správně nastavená kamera, všechno projít celé to zapojení, jestli je všechno v pořádku. Dá se nějak sumarizovat, co jsou nejčastější problémy, se kterými ti zákazníci ze škol, teda abychom tam nestrkali někoho, koho dneska tady nemáme, ale s čím ti zákazníci ze škol nejčastěji zvolají? Nejčastěji volají s problémem interaktivní tabule. Většinou to bývá taková lehčí závada, buď špatně nainstalované ovladače, nebo třeba nějaký problém s připojením té tabule, případně s problémy s kalibrací. Nebo dále se občas vyskytne problém s dataprojektorem. Většinou to bývá taková lehčí závada. Buď je někde vypadlý kabel z počítače, to znamená, není vidět obraz na tabuli, anebo třeba ta tabule vůbec, nebo respektive ten dataprojektor vůbec nefunguje. Fajn, tak já myslím, že jsi mi odpověděl na všechny moje zvídavé otázky. Snad jsme přispěli trochu k tomu, aby si naši zákazníci udělali představu o tom, jak vypadá vzdálená správa. My jsme v rámci přípravy pro naše klienty natočili video, který je k dispozici v portálu, respektive na YouTube, v části AV Media pro školy. A v tomhletom videu předvádíme veškeré detaily, které se týkají vzdálené správy, tak abyste se mohli podívat na jednotlivosti, které jsme dneska neprobrali, a případně si nějak udělat lepší obrázek o tom, jak taková vzdálená pomoc vypadá.